Dneska budeme hrát Roblox, The Floor is Acid. Já budu teď hrát s mojí ségrou Miuškou 135 se jmenuje. Tak můžeme hrát. Aby jsme mě líp slyšeli. Slyšíte mě? OK, tak můžeme jít. Tohle je taková hra, že prostě tady taková prostě jako kdyby olej nebo něco, jaková láva. Jako láva prostě, je to láva. Tak můžeme, počkej, mám tady nějakou daily. Dostal jsem 1000 něčeho. Tady mám taky něco. OK, tak půjdeme to hrát za 1 sekundu. Můžeme jít. Já jdu asi na tohle červený, to je asi nejvýš. Tak, půjdeme na tohle červený. Už tady je. Yes, jsem tady. Helikoptér. A nemůžu si jít tam na to. Nevím, no pak to když tak vyzkoušíme. Možná tady bude i další kolo. Dáme plus 1000, máme další 1000. Počkej, co se to tady koupit? Já mám nějaký robuxy, ale nechci je utrácet teď. Nechci je utrácet prostě. A tam ta je moje segra. Počkej, my jsme jenom 2 přežili, jenom moje segra a já. Wow. Takže. Teď začíná, počkej, tady jsou nějaký spin. To si nemůžu spinout, že? Mám 10 ne, co? 1 spin, OK, tak tam mi nepadne nic. 10 000, OK, to je asi dobrý, ne? Nevím. A co když půjdu na tohle? Ne. No! Ty vogo. Já, mě to skoro zabilo. Hej, proč tady mají obidvě? Jo, to je asi nějaký Robloxový skin, který si tady koupili za Robuxy. Nebo i za ty coiny se podle mě něco dá kupovat. Tak vyzkoušíme, tady má něco kolem. Peti tady jsou. Tady jsou i peti. Panda. Ukáž, jsou tady za 1 000 000. Tak bych si mohl koupit něco. Tak si koupím tu pandu. Já to hraju jinak na klávesnici, ale... Jo, kde je moje panda? Panda! Já mám pandu. Yes, já mám pandu. Yes, máme pandu, OK. Tak to je celkem dobrý. Tak hezky. Máme 19 000. A co se dá za to koupit? Tady speedcoila a to jsou za Robuxy. OK, ne, musíme rychle užít. Jedem. Tady grappling hook za kolik Robuxů? No tak super. Za nevím kolik Robuxů. Já jsem měl 1700, nevím. Jo, mám nějakou hvězdu, co to je za hvězdu? What? Nevím. Tak. Co je tohle? OK. Yes. Tak. Jsme tady. Ty vogo. Jo, žijem už. Nebo nežijem? Už asi žijem. Škoda, že na tu helikoptéru to nejde. Wow. Kaču dolů, pojď. Tak to bylo easy hodně. Tam máte jméno hry, kdybyste si to chtěli zahrát, vám se to už tam dal. VIP tady mají. Hej, já se tam zkusím nějak dostat na to VIP. Nebo to se nedá. Jenom 79. Tak to je dobrá cena. Já tam zkusím. No, OK, tak začíná další hra. Bam. Co je to zelená speedko? Teda to zelená tohle. Healing, aha, no tak to je celkem ničemu. A ten grappling hook by byl mega OP a ten stojí 499 Robuxů, OK. Hezky. Tohle dáme pryč, tohle tady nemusím mít. Kolik? 1 sekunda, OK, tak můžu. 4, 3 sekundy, 2, 1, skáču! Ne. Co jsem tam skákal, proč jsem tam skákal, ty vogo? Co tam neměl skákat?
A i tak já si chci něco za ty coiny koupit, mně se nedá. Pěti se dají, ale... Jo, dá se! Meč! Chci meč. Aha, to je 1 000 000. Pizza, tárky, hej, tak to se těší, to je hodně drahý. Meč stojí 1 000 000. 3 miliony, či kolik to tam psalo. Ukaž, ty vogo, tak to je velký teda. Takže půjdem. Ty vogo. Já, klidně se koukněte na to já jsem točil ještě i Squid Game takový video. Skoro jsem to vyhrál, ale nevyhrál jsem to bohužel. Protože ty kuličky, nevím co s tím bylo a nevím jak se to vůbec odraží. Ona na to nějak dojde, hej, proč je typek rychlejší? A protože je tady po boku. Yes, dal jsem to. Tak to je celkem dobrý. Můžu killnout všechny. OK, tak to je celkem dobrý. Tak já si koupím tu pizzu, co tady je. A k čemu je tohle? Aha, tady je nějaký level a z toho se dají získávat nějaké lepší věci. Invisible. Počkej, to je jenom za... Já nemám zase tak hodně Robuxů, nevím, já jsem je všechny předtím utratil na ten můj outfit, ten byl hodně za Robuxu. Nevím, co stalo 100 Robuxů, nějaký moje oblečení, já mám i katanu. Já vám to ukážu, dívejte, já mám i takovou katanu. Já nemyslím tuhle, že mám v ruce jednu katanu, ale to je jedno. Seberu si tohle. A jo, za 2. Bacha, už jdeme. Já mám kolo štěstí. Tak když, hej, tak tohle je celkem easy. Lepší bylo podle mě ta Floor is Lava, já znám jednu hru Floor is Lava. A to je asi trošku lepší. Tak jestli otevřu tohle, už mi padne ten jednorožec, no, spíš to stotí. Nevím, ten jednorožec, nevím, on je asi speciál, nevím. 25 000 jako jde, no. Není to ani moc veľa, ani málo. Prostě good. Mám tady nějakou lamu, jako ta panda byla asi nejlepší. Možná i ta lama by byla. Možná když si koupím toto, dobře, já si to kupuju. To je dobrá tohle. No to je, Segra asi chcípla, no. OK. Takže. Já můžu mluvit. Logo. Shop. Co by jsem si už mohl koupit? Možná tu pizzu. Já si koupím tu pizzu, možná i to turky. Ale nevím, či mi to zůstane. Yum. Ty Vogo. Ne. Pizza! Máme pizzu. Ham. Lama. Dobrý celkem tohle hra. Asi byla lepší ta Squid Game, protože tohle je celkem nudný. To je moc easy ty levely. Příště bychom si mohli zahrát, já jsem to vybíral z těch, co mají hodně ratingu. Tahle nevím kolik měla, ale asi hodně. Segra vybírala tu hru. Jsem ji už jednou podle mě hrál, ale fakt, že sekundu jsem ji hrál. Tohle není moc taká dobrá, ale někomu se to líbí, někomu ne. OK, jo, tak hrát je tady, vracím zpátky, je to dobrý celkem. Protože tady je takový, no, protože já jsem hrál i Floor is Lava a ta byla taková, že tam prostě si i vybíral mapy, jaký chceš. Mně tohle přijde nějaký easy celkem. No, předtím jsme jenom my dva ze Segrou přežili. No, to už bylo dávno. Celkem. Jo, už budu mít další level, poslední. Výhra asi. Ještě jenom 9 minut točíme, OK. To není zase tak hodně teda.
Ale asi to bude, já nevím, proč se dají to, jo, protože já tady mám i tu konzoli. Musíme si zahrát nějakou hru na konzoli. Já mám hodně her. Kdybyste chtěli nějakou hru, tak mi můžete říct. Já mám pak Poppy Playtime mám 1, no to má, to je zdarma na počítači. Mám ještě nějakou Forza Horizon 5, Minecraft Dungeons a normální Minecraft. Mohli bychom si zahrát třeba Minecraft někdy. A nebo ten něco prostě, jako můžeme hrát i ten Roblox, budu to tak střídat. Možná by se mohli udělat 2 kanály, možná i Roblox a normální. Ale já chci spíš až pak, když budu mít třeba, nevím, 20 000 odběratelů, tak by se mohl něco založit. Budu hrát i s kámošema, ale hlavně budu hrát teda sám. A možná zase hrou nejvíc. Minecraft. Kdybyste chtěli Minecraft, tak napište do komentáře. Napište jakou hru, třeba si koupím nebo stáhnu, prostě něco. Kdybyste chtěli nějakou hru, tak napište, co bude nejvíc olajkovaný, tak to možná vyberu. A možná si to můžeme zahrát. Já bych vám mohl ukázat nějaký ty hry moje. No. OK. Mám tady Roblox, nějaký FNAF, nějaký prostě normální hry, Stumble Guys, nějaký, nevím, The Crew, nějaký prostě hry, co hraju. A nejoblíbenější je asi ten Minecraft, nebo Roblox. Tam mám i nějaký mody, shadery a takové věci, víte. Bez modu to je celkem nuda, ale dá se to nějak hrát, mě to baví. Cheeseburger. Yum. Yum, yum, Yum. Pizza! Cheeseburger. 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 Ty vogo, to je celkem dobrý tahle hra. Yum. Yum. Já si to možná trošku stíším. Yum. Yum. Tak, ty vogo, přežili jsme úplně easy. Možná pro dnešní video by to bylo všechno. Teď natočím možná i další video, nevím, co to bude za hru. Nějakou hodně rateovanou, nějaký simulátor, nevím. A dávejte lajky, odběry a čau.